Vítejte u dalšího dílu Let's Play. Předtím jsem to ukončila sice na jiném místě, ale pokračuju dál. Trochu jsem se prošla, tady jsem zničila to trní. Máme vejce. Mimochodem zase nahrávám zvuk jinak než video. Skvělý. K čemu mi není moc dobře. Takže zase se mnou žádná sranda nebude. Nečekejte nic extra. Tak jo. Tohle ticho radši bez komentáře. Já měla asi posunout to vajíčko, co? Taky jsem se nejdřív na to video měla kouknout a pak to teprve komentovat. No nic. A jsme našli fazolku. No prostě dojdeme k tomu vajíčku, nebo co to je. Možná, že je to rostlina. I když dost divná. A posuneme ho. No tak. Já jsem ale pomalá. Maň. Tady takhle to přikáží, ale no. Co se dá dělat? Jdět kam? Je asi doprava. Posun to. Pak už to půjde samo, doufejme. Jo, doleva, dolů, jasně. Jak jsem řekla minule, ty díly jsou smrtelný. Ach jo. Jo, tohle mi vždycky dalo hrozně zabrat, to vajíčko. Si to musím promyslet. No jo, co teď? Ach ne, dobrý. Musím nebo ne? No tak musím, no. Styl mi v komentářích poradil, jak na to. Mně to takhle teda nedošlo. V tomhle díle to dělám ještě po staru. V příštích dílech to zkusím jinak. Uvidíme. No tak trof se. Si to dovoluješ takhle střílet mimo hry. Harry. Potter. Nová celebrita. Nic. Ach, mě bolí břicho. Tak a teď přeskáčeme. Skvělý, neznáším tady ty skákačky. Nebo skákačky. Přešlapovačky. Doufejme, že to přežiju. Dobrý. Bertíkovi fotolky. Tady ty houby vemem. Přeskáčeme zase zpátky. Ty jo, už jsem tam dávno mohla skočit a ten další. Já jsem až moc opatrná. Ježíš. Co se dá dělat? Teď se vrátíme k Hagridovi. A ten nám za to dá úplný prd. Ale jelikož jsme přátelé, tak to děláme zadarmo. Hurá! Pipi bure. To bychom pro přátelé neudělali. Teď nevím, proč si to sejvu. O, a proč ne, že jo?
Když ono tady často, docela často padám, se znám. Dobrý. Jo, pardon za ten safe, jo. To detail. My jsme udělali další tento runs. Jo, jdeme na hodinu létání. A sakra. Já už předem vím, jak to dopadne, jo. Ale vy nevíte nic. Nic. A proč? Nemám tušení. Zmatě mě někdo. Za tyhle moje blbý fóry. A nechci. Nebyla se zranil. A někdo mu ukradl pamatováčka. A drako. Starý, dobrý, mladý. No, on. A předem upozorňuji, že mě tohle prostě poprvé mi to nešlo vůbec. Úplně musela jsem pořád dávat savey. Pořád. Musíte se strefovat do těch blbých věceček. Protože když jednu vynecháte, tak se to vymaže jedno. No, prostě k vzteku. Týhle části jsem říkala něco o tom, že si to budu budu dávat savey. A že to pro vás nebudu dělat nějak složitě. Ale nakonec jsem si to rozmyslela. A zvala jsem to bez saveu. Docela. Si to radši dávám na šestku. Tak je dobrý. A říkám, omluvte tady ty věci, ale já jsem hodně nervní a mohlo by se taky stát, že bych se na to úplně vyprla. Já jsem říct něco jiného, ale budu slušná. A ne, prostě leď. Jo, sejvuju si to často, ale lodia, nevím, jestli použiju, no to jedno. Tyjo, co děláš? Nebo možná použiju, že bych se vrátila, pokud by to bude štvát hodně, tak jo. No, a prosím, jo. Teď přijde moje neoblíbená část. Musíme to chytit. Sande, jo, my bychom to chytili. Vím, že ono to chytit nešlo. Víte? Že já jsem to co? Musela dělat znova. A já jsem to co? Znova nedělala. Dala jsem si to odsud, ale i tak. Těch pár. Jsem dělat znova musela. A byla jsem pěkně nervní. Jo, mámo! To je z nějakého večerníčku. To je detail, ano. Uklidníme se. Předtím jsem byla víc nadšená. Teď jsem značená z toho, že to sleduji. Ale jsem dobrá. A chci hodně velkou pochvalu. Jasný. Jinak jako dost, jo? Jinak spolu končíme. Natřela jsem ti to. Tak, kam jdeme teď? Za vůdem? Ne, ještě tam není. To je divný. To je jedno. Já myslím, že se teď jsem o tom básnila. A to je jedno. Takže, loučím se u třetího dílu. Nebo u čtvrtýho. Nevím, zase se loučím. Ahoj.
Mějte se. Nazdar.